Ne, tak já budu zase vyprávět tady. Ne, tak to se jako nevím, jenom by třeba... Oh. Tak co čurá. Jo, ta co čurá. Ta co čurá Jasmína. Jo. Takže to byla ta první. Dobrá, no. Okay, the first one was it. Ono ji poznáte podle toho, že má od malička něco se jí stalo se špičkou pravýho ucha. A tak to je jediný takovej, když je nepoznáte jinak, tak podle toho ji pak poznáte hned. Vidíte tu špičku pravýho ucha, že je ohnutá? Jo, jo. Zároveň jim vyrůstají. Jako já je poznávám 30. září. Jasmína, to jsme tam viděli jako? No, tam je Jasmína s Elou. No. To je právě správně, že to bude jiná oblast.